Tak a nyní se podíváme na výběr za pomocí rychlé masky. Maska znamená vlastně výběr a nalezneme ji v kanálech, zatím tady žádná není. V kanálech můžeme vidět 4 kanály RGBA. Já si je můžu vypnout, můžu je kombinovat. Můžu odstraním složku modrou, tak můžeme vidět, že to je takové žluto-zelené. A průhledná alfa nám nic nedělá. Tak, my jsme si ukázali nějaké nástroje, tak já opět využiju třeba hůlku. A nechám to v tomto tvaru. A budu to chtít opravit. Tak jak to udělám? Vytvořím si takzvanou rychlou masku. V levém dolním rohu vidíte tady ten čtvereček. Je tady zapnout nebo vypnout rychlou masku. Shift plus Q. A teďka se mi to vybarvilo v pozadí červeně a to, co jsem vybral, tak se mě označilo tím původní barvou, takže bílou v tomhle způsobu, v tomhle případě. A já si to můžu a možná teďka nyní opravit. Představte si to, jako že máte nějakou folii a vy si ji chcete nakreslit a podle ní potom ořezávat. Já si vezmu proto tady nástroj štětec. Tady tvrdý štětec. A já vlastně buď můžu odebírat, nebo můžu přidávat. Takže já si tady prohodím barvu pozadí s barvou popředí. Jo, a můžu tady takhle klidně přidat tuhle tu část. Můžu si takhle opravit ten výběr štětcem. Možná si zmenšíme. A tady vždycky, když se mi určitě stane, takhle někde přesáhnete výrazně, třeba takhle, tady jako já, budete si to chtít opravit, přidat tam tu folii červenou, tak prohodíte barvy a funguje to zase obráceně. Doporučuji, že děláte ty tvary, tak si vybrat spíše měkký štětec, jsem si to omylem vyhodil. Nastavit mu takovou měkčí tvrdost. No, můžeme vidět, co se pak děje, pak se vybírají ty pixely trošku jinak. No, tady si s tím vlastně pak můžeme jenom klikáním stačí trošičku vyhrát. Hlavně u těch přechodů. Stačí klikat, trošku přidáme, aby to nebylo tak ošklivé, ten výřez. Opět si můžeme prohodit. Takže když vybíráte něco, kde nejsou hrany, doporučuji tvrdý štětec. A tady jsem už přetáh. Tak, vytvořili jsme si tady masku. Tu masku nalezneme tedy v těch cestách. Jo, já když si tady všechno vypnu teďka, tak vlastně vidím, můžu si tady zobrazit jenom tu rychlou masku a můžu vidět, co budu vyřezávat. Jo? Máme tady nějaké chyby, světlá místa, tak ty musíme opravit. Tak já si klidně Ctrl Z vracíme, když uděláme chybu. Opravíme
opravíme si tyto místa, protože vznikají chyby potom. Tak, a už jsme připravené to vyříznout. A já tady kliknu na výběr. Alternativně pravím a dáte kanál do výběru. Můžeme vidět, co se nám vybralo. Vybralo se nám zhruba 50%, to je tady to měkký květí. Jo, máme označený ten obrázek. Já si opět zase můžu zapnout ty další vrstvy. A už mám jenom vybráno, dám Ctrl C, Ctrl V. A vytvořil jsem ptáka. Vidíte, stále tady vidíme červenou, to je pouze z toho výběru, protože já ho mám furt vytvořený. Já si ho můžu duplikovat. Doporučuji duplikovat, protože ve chvíli, kdy ho ukončíte, opět zrušením, tak vám zmizí. Jo? Takže nezapomeňte si ho vždycky duplikovat. Můžeme si ho pojmenovat a samozřejmě ho můžete zpětně z něj můžete zase pracovat, můžete si tam přidat, tím štětcem odebrat, pojmenovat správně. Jo, já zase teďka, když vytvořím, jo, když zakryju, tak nevidím tu červenou, jo, ta červená se nikam, prosím vás, netiskne, tu nebudete mít nikde uloženou, to se nemusíte obávat. Tak a teďka jsem si tady vyříznul, kontrolem D ruším výběr. Ještě si vytvoříme nějaké pozadí. Vytvoříme vrstvu. Plechovku. Je odstín modré. No. Vytvořili jsme vlastně amerického orla. Já teďka, když vytvořím znova, bych chtěl vytvořit masku, tak se nám vytváří nová, jo, tak už se do té staré nedostaneme, tak doporučuji si to vždycky ukládat. Další možnosti, jaké tady máme, tak u té rychlé masky, když si kliknete pravým, tak máme možnost nastavit barvu, nebo nastavit vlastnosti, vy si můžete změnit tu barvu, jestli vám nevyhovuje červená na jinou. Co je tady důležité, tak to krytí masky a také vlastně důvod, proč používám nějaký štětec. Ale když se podívám detailněji, tak on bere vlastně 50%, bere ty pixely kolem, jakožto průhlednost, jo. Znamená, že to, když vy vyříznete kousek, že ho nevyřízne přímo ostře, ale tím, že je vlastně rozmazaný ta průhlednost u toho přechodu, kde on vyřízne, je pouze 50%. Tady jsme přidali ten štětec, tak to jde vidět, že to je hodně rozmazané. Jo, že ten okraj má, jo, tady to je taky vidět. Což vlastně, aby vám většinou objekt nepůsobil, že tam je vystřižen, tak většinou to potřebujete trošku rozmazat, ty detaily. Jo, tak buď měkkým štětcem, anebo tady tím nastavením. A to je všechno.